co chytil, řekni. Tady se loučíme s posledními zbytky civilizace. Točíš? Tak tady se loučíme až. Z únorových civilizací opravdu už opouštíme kontinent zvaný Stará Evropa. Ano. Tady žijí lvy. Cestou jsme potkali pár překážek. Tady. Dobrý. Akce. Marku, já mám strašný strach. Ty vole, Pepa, já to točím. Na naší cestě nás začal sledovat nějaký neznámý člověk. Já se bojím, Pepo, dělej něco. Nesmíme se bát, on to pozná. Ne. Je tam. Má tak strašnou modrou čepici. Mami, tati. Jde po nás, je to jasný. Kdybych se moc dostal, tak už budu hodnej. Stopni to. Po našem modročepičném pronásledování přišel první světlý okamžik dnešního dne. Našli jsme houbu. Druhá houba. Okay. A co jste si vlastně mysleli? Come on, yeah. Potkali jsme houbového mužíčka. Tralala. Tralala. Zbyla z něho jenom nožička. Tralala. Překážky nás pronásledovaly i zpáteční cestou z našeho houbařského výletu. Prostě ten blížící víkend se podepisuje prakticky na všech. Akce. Zdendo, bacha, dej si na něj pozor, nevíš co jet. Dobře. V hlavních rolích české znění účinkovali. Číslo 1 Josef Tringela. Číslo 2 Marek Šmejda. Číslo 3 Marek Zdeněk. Tohle je 4. Monika Svatá Tringelová. Číslo 5, představ se.